Šance můžete přivítat v hlavním kruhu potleskem. Dnes vybojovali známku Velmi nadějný 1 v rámci svého posuzování. Do třídy dorostu jsou zařazeni výstavní jedinci ve věku od 6 do 9 měsíců. Než nám dorostenci nastoupí, poprosím také všechny veterány, aby se pomalu dostavili do našeho předkruhu. I would like to ask all the veterans to get ready in our pre-ring. Možná vás překvapuje velká účast dorostenců, nicméně vidíte dorostence ze všech FCI skupin, tedy všech 10 skupin, které byly na dnešní výstavě posouzeny. Já myslím, že byste je mohli přivítat potleskem. Předkruh hlásí, že všichni dorostenci, včetně Pekinéze, jsou nastoupeni. Než si paní rozhodčí Kristýna Vaničková určí svůj finálový výběr, mohu vám ještě prozradit, že do třídy dorostu bylo dnes celkem přihlášeno 284 jedinců. Celková účast na dnešní výstavě byla více než 4000 psů. Na včerejší mezinárodní výstavě bylo přihlášeno dokonce 4500 psů, to znamená, že branou brněnského výstaviště během víkendu prošlo neuvěřitelných 8500 výstavních psů. To zaslouží obrovský potlesk. The entry at today's show was more than 4,000 dogs. The total entry at the double international dog shows was over 8,500 dogs out of 30 countries. V uším výběru vidíme dorostence ruského černého teriéra, čínského chocholatého psa, také pomeraniana. Přidává se k nám maďarský ohař. Novofunlandský pes. Ještě Beagle a s ostatními dorostenci se loučíme. Děkujeme, že jste dorazili na dnešní výstavu. Určitě máte před sebou ještě spoustu výstavních úspěchů.